Zdravím dneska u našeho videa. Dneska si uděláme malý drop test. Mám tady dva telefony. Jeden je Nokia, nějaká stará, nevím přesně, co je to, protože už je tak stará, že nefunguje. Vidíte, funguje, má tady foťák. Dobrý, vidíte, úplně funkční. A pak tady mám druhý telefon, iPhone 3G, jak vidíte, krásný, nepoškrábaný iPhone 3G. Je funkční, je není aktivovaný, ale jinak mu nic není. Tak jo, myslím si, že se můžeme pustit do toho. Tak začneme Nokií. Tak začneme normálně testem, že ji schodíme, necháme ji spadnout a uvidíme, co udělá. Tak teď se podíváme a Nokia je v pohodě. Znáte určitě všichni to, že Nokia je nesmrtelná, je úplně funkční. Takže jdeme na další test, tentokrát displejem dolů. Tak ji jdem pustit. Taky spadla baterka, ale jinak se asi nic nestalo. Je asi v pohodě, nic jí není. Jdeme na další test s naší Nokií. Tentokrát ji vyhodíme trošku vejš. Tadáši, zapneš si to? Proč? Slow motion. Teď ji vyhodíme trošku vejš. A přibliž to, jo, ať je to blízko. Tak jo, můžem? Tak jo, hotovo? 3, 2, 1, teď. Tak jdeme se na naši Nokii podívat. Sice jí vypadla baterka, ale jinak to vypadá, nebo zkusíme tam dát baterku. Displej je v pohodě. A Nokia vypadá to, že se drží. Teď zkusíme trošku lepší test, uvidíme. Zkusíme s tou Nokiou trošku víc hodit o zem. A třeba to přežije, třeba ne. Tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Vypadá to, že Nokia je v pohodě, ale pozor, tady už se trošku odlomila, podívejte se sami. Jsme si všimli, že je tady trochu poškrábaná, ale zkusíme, jestli funguje, snad fungovat bude, tak uvidíme. Jak se zapíná? Tady. Ne, ano, teď nejsou. No jo, Nokia furt funguje, podívejte se na to sami. Ne, ano, nejsou teď tlačítkový mobily. Poslední test telefonu, pokud to samozřejmě zapneme, jakože jsme zapli. Tady kamož bude točit a já se s ním trošku hodím. Toč ten telefon. Tak jo. 3, 2, 1. Tak jo, jdeme se podívat na náš telefon. Náš telefon je docela v pohodě, jen se tady trošku odlomil. A tady je to, displej je neporušený, kdyby jsme ho dali do opravny, třeba ho za 10 korun ještě prodáme. Tak ho jdem znova zkusit poskládat a jestli funguje. Telefon jak si zapnout nejde. Takže jsme ho zničili. Takže Telefon je v háji. můžu ho dodělat? Uděláme 2 v jednom, každý půlku. Jo, Užij takže si. jak jste viděli, tak ono to mělo tady takové sklíčko na ty hodinky. Tu ani nejde prolomit, pane bože, kdo vyrábí Nokia. Odolná Nokia. Tady jsme něco vyrvali, nevíme co. A tady někde v tomhle je schovaná. Jo, ty Vidíte? si vyrval displej. Já jsem Ty si nemehlo. já jsem... Ten displej jsem... Tak tady vidíme krásný displej. Jo, tak počkat, já si to tam položím. No jo, tak já si naposled hodím s tímhle s tím.
Tak, s Nokia. Počkej, já přijdu. S druhou půlkou Nokia se rozloučíme. Jdeme na našeho krásného iPhoneka 3G. Jak vidíte, je funkční, tohle taky funguje. Tak jdeme na základní test. Teďka ho hodíme tady odsud asi na zem. Tak jo, máš slow-mo? Aha. 3, 2, 1, teď. iPhone nám spadl, Kamarád žije. nic se mu nestalo, je stále funkční, takže si myslím, že můžeme jít na další test. Připravený ho hodit a trošku ho to. Tak jo, za 3, 2, 1, teď. Tak jo, iPhone nám spadl na zem a vidíme, nic mu není. Co nevidět? Jen ze zadu, hele, tady je trochu poškrábaný. Jdu si hodit, bacha na to, jdu si hodit. Trochu ho budem šetřit, ne? Tak telefon je pořád funkční, nic mu není, jak vidíme. Ze zadu je teda trochu odřený. A to se všechno spraví, protože jdeme na další test. Další vejškový test, ať je vidět v kameře. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Tak, teď už musím jít k základní. Tak telefon, jak je vidět, obstál důstojně. Tady má teda jaksi taksi nakřáplý rožek. Rožek. Co by to bylo za telefon, kdyby nebyl trošku nakřapaný? Počkat, zdá se mi to, nebo odešlo tohle tlačítko? Nefunguje tohle tlačítko. My jsme borci. Tak jo, A šlo by s tím ještě žít. no, tak ho zapnem a jdeme na slow motion. A bude to trošku bolet. 3, 2, 1, teď. Takže, co by to bylo za telefon, kdyby už neměl křáplej displej? Takže telefon cítím tady, hele, se trošičku odlomil a tady nám trošku tady kousíček plastíčku vypadl. No a displej? Je, a podívejme. Ježíš, ona tam není nainstalovaná simka. Promiň. Ještě svítí, podívejte se na to. Takže ho Michal spravit? Nechci. Ale jo, já ho umím spravit. Jak? Uč mi ho. Opatrně s ním, nerozbij ho hlavně. Ty jsi ho rozbil. Už Počkej. byl? Tak jo. Já jsem zapomněl, nefunguje nám tohle tlačítko a displej jde rozsvítit. Nicméně my s ním teď jdem hodit o zem. Pojď Tadeáši, postav se. Můžu točit slow motion? Prosím, počíš mi tvýho... Ne, dobrý, já nechci slow motion. Tak jdem. 3, 2, 1, teď. Tak jdeme se pozerať na náš iPhone. Tak, ne, náš telefon. Náš kamarád iPhone, co se mu to stalo? Chudík. Oh ne. A on nejde rozsvítit. To je smůla. On nefunguje. Ale iPhone 3 koupíte u každého Vietnamce, No jo. takže
Není Ne, to už. slavit. Hele, teď se rozsvítil, teď blikl, viděli jste to? Borec. iPhone. Blikl. Bliknul. A tady má nějaký canfourek. Ten... ne, Ten netrhej to. vytáhnem. Nebudem ho vytahovat. Je hnusnej. Tak pojď, pojď, já si toč, já ho hodím. vytáhnu. Teď si hodím zase já. Tak jo, Canco. Ne, on odpadá displej. Co s tím naděláme? Aj. Chuděnka To iPhone. ho zabil. Tak točíme, jo? Tak jo, jdem si Nebo já? udělat další vozem. Já nevím. 3, 2, no, co se mi tady... Jdeme. 3, Pane bože, líbačky je konec. 1. Jo, aha, on je tady. Kamaráde, co se ti tu stalo? Ty už nemáš kůži. No, tak tohle je náš displejík, který tam ovšem nejde vrátit. Tlačítko furt funguje. Tak jo, displej je v háji, ale půjdeme se podívat, jdeme ho podrobně prohlédnout, našeho iPhonea. Tady jsou ostatky displeje, tady je tohle. Avšak zkusíme naše vibrační tlačítko, až se nám k němu podaří dostat. Telefon už rozsvítit nejde. Tak jo, a jdeme na další test. Já házím. Házíš, no. Pojď, budem si házet. Aj ježiš. Já jsem ho nechytila. Já ti ho pošlu po zemi. Já se bojím, já se bojím. Tak jo. 3, 2, 1. Ne, ne. Teď je, hele, vypadla nám SIM karta. To je ale neštěstí. A náš displej. Ty jsi ho zlomil. Já nic. A- Tak jo, podívejte se na krásný vnitřek iPhonea 3G. 3Gčkový iPhone. Zezadu vypadá furt náravně úžasně. Avšak my s ním ještě jednou hodíme. Podívejte, Dáši. Tak dám poslední hod. Poslední hod s telefonem. Rozhodně dejte like nebo napište koment a uvidíme se příště. No, komentář samozřejmě. Dejte odběrka, komentářka, já nevím, no co chcete tam dejte. Klidně i dislike, pokud se vám nelíbilo. A tím s vámi loučíme. A ahoj.